Takže prosím, Niko, já bych něco chtěl říct, jenom tady, co se týče tohoto ansáblu, tak to jsou kluci, zpíváme pro radost a teď dneska hlavně pro vás a dalo to velkou starost, která je poslání, protože jsou, hlavně ty solisty jsou furt někde po světě, takže bych musel včera přivez taxík, aby jsme se vůbec sešli, ale chceme říct, že zpíváme hlavně pro vás, pro děti, tohleto, co, kdyby náhodou tam něco spadlo, tak to dáme mladým hasičům, jo, to si nebojte, že to propije. A moc jsme teda netrénovali, i když zkoušky proběhly, jaký taký, ale musíte být tolerantní. A můžeme se přidat. A nezapomeňte, ano, česky, dneska česky. Dobře. Prskavku. Takže, prskavka. Teď je to jenom, jdeme do toho. Skavka. Yeah.
co jsme zpívali loni v Mnichově, ale česky zase. Takže, tady nemám.